No nazdar, v minulém videu jsem ukazoval, jaký mi přišel levnej triakový regulátor k boileru a na začátku jsem to zapojil a nastavil jsem to tak skvěle. Jak jsem říkal posledně, že bych rád vyzkoušel porovnání tohohle toho způsobu řízení s mým VMP regulátorem, tak to zatím se nestane, protože mi VMP regulátor vyhořel. No nicméně pustil jsem se do testování aspoň v rámci možností. Takže jsem jakž takž schopnej říct, jakým způsobem to můžu regulovat. Největší oříšek napojení toho regulátoru je v tom, že já podle napětí na baterkách se snažím regulovat, jaký výkon od toho odebírám. Ten předchozí způsob, kdy jsem spínal relátkem zátěž 250 W a odebíral jsem si z toho nadbytečný proud, sice celkem fungoval, ale způsoboval mě výkyvy napětí na baterkách a to se mi moc nelíbilo. Takže teďka jsem to zapojil celý tak a naprogramoval, aby se ten můj zátěžový systém v podstatě snažil napětí na baterkách stabilizovat. Na začátku to fungovalo opravdu otřesně. Já jsem vycházel z takové teorie, že si prostě nastavím nějaký napěťový limity, že to bude třeba 27,1 V bude minimum, to bude bez zátěže a 27,3 V bude se zátěží a ono mi to v rámci tohohle z toho minimálního rozsahu bude prostě zatěžovat baterky tak, aby to napětí bylo stabilní. No tak to byl skvělý plán, ale vůbec nefungoval, protože se mi to začalo rozkmitávat. A rozkmital se do té míry, že mi to prostě lítalo zátěžově 0,100%, 0,100%, 0,100%. A na těch grafech to bylo vidět, protože mě prostě ten graf vyplnil normálně celou plochu jako tou barvičkou, protože to kmitalo tak rychle, že to ten graf nebyl ani schopný zaznamenat. Jo. Problém toho systému je v tom, že aby se mi nerozkmitával, tak já potřebuju, aby to reagovalo adekvátně pomalu. Jenže ta rychlost není limitovaná tím, jak rychle se mění napětí na baterkách, ale tím, jak rychle jsem schopný přenést tu informaci do toho regulátoru. A bohužel jsem zjistil, že ta rychlost toho mýho systému není až tak vysoká, aby na rychlej pokles to dokázalo reagovat bez zákmitů, jo. Normálně se to dělá nějakým PID regulátorem, ale já to řeknu na rovinu, já tomu nerozumím. V rámci toho systému může samozřejmě ze střídače odebírat proud ještě něco jiného, než jenom ten vytěžovač. Například kotel, nebo když budu chytrý a připojím tam karboflexu. Takže já na pokles napětí na baterkách potřebuju reagovat rychle, zatímco na vzestup napětí na baterkách nepotřebuju reagovat až tak rychle, protože tím si ty baterky neničím. Jo? Takže nakonec jsem našel řešení, který možná není sofistikovaný, ale je docela přímočarý. A to přímočarý řešení je v tom, že já jsem nastavil ten systém tak, aby v případě poklesu napětí na baterkách ten systém zareagoval co nejrychlejc a co nejrychlejc ubral příkon na boileru, ale v případě, že to napětí na těch baterkách zase stoupne na tu úroveň, kdy můžu navyšovat ten příkon, tak to navyšování udělám pomalu. To pomalé navyšování je udělaný filtrem, který má dobu odezvy asi 3 minuty. A stejný filtr, akorát s jinou reakční dobou, je použitý na to snižování výkonu. Takže já tam mám v podstatě dva filtry, který reagují na to samé napětí na baterkách. Na pokles reaguje velmi rychle a aby se mi to nerozkmitávalo, tak na nárůst reaguje pomalu. Sice je pravda, že pořád ten výkon kolísá, ale ten výkon kolísá už poměrně málo. Samozřejmě nastavením tohodle toho se malinko připravuju o výstupní výkon, který bych byl schopný dát do boileru, ale šetřím tím baterky. Takže je to kompromis, který jsem musel nějakým způsobem udělat. Ten příkon toho boileru neměřím, ale jenom ho odhaduju z toho, jaký řídící signál posílám tomu regulátoru. Já nemám teďka momentálně možnost mít dostatečně galvanicky oddělený vstup, který by mě nějak spolehlivě měřil napětí, respektive dostupný výkon zatím regulátorem. Takže jsem to nechtěl úplně dělat, prostě jsem to odměřil z toho, jak se to chová. Takže ten výkon, který z toho dostávám, jako dost hrubý odhad.
Jinak ten regulátor sám o sobě je připojený na poprvý, bezproblémově, jo, reaguje trošičku pomalejc, ale nehřeje se na to, co od něj potřebuju, aby prostě reguloval výkon 500 W ohmický zátěže. Úplně, úplně jednoduchý. Už se těším, až budu schopnej tím svým necelým 1,5 kW píkem v panelech pokryt spotřebu boileru plus mít ještě UPSku, no. To zapojení v podstatě odpovídá tomu, co jsem tady ukazoval v předchozích videích. Já tady dám někde odkaz. Velký data vám bohužel nedám, protože pořádně nesvítilo sluníčko, ale nicméně nějaký výsledky už mám. S tím regulátorem jsem zatím spokojený. A ten řídící systém, ten člověk musí trošičku ladit, aby to fungovalo. A to není úplně snadný, kor když nesvítí sluníčko, ale dělám, co se dá. No, takže to je pro dnešek všechno. Příště zase čau a držte mi palce.